zdarec, aby se neřeklo, že furt jenom drbu do Sibíka, do naší subinky, tak se dneska podíváme na fakt velkýho alfa samce, na českého Andrew Tejta. Borca, který vám poradí, jak zbalit jakoukoliv buchtu, klidně 11 z 10, když ty seš minus 1 Marek Janák, pojďme na to. Mimochodem, je to video, mám chuť skončit. Já nevím, jestli to dáme celý, protože jako fakt, Uh, takhle nadupaný video testosteronem a tak jako strašně maskulinního nářezu asi jako nedám celý. Za 8 měsíců tady Marek nazbíral 800 odběratelů, necelých, 741. Já na jeho místě bych to zabalil už asi dávno. Jo, uvidíme. Čau, já jsem Marek. Všimný Čau Marku. Všechny, já jsem Michal. Všichni lidi, kteří se chcou zlepšovat ve svém životě a lidi, kteří se chcou jakoby Nějak, jakoby, získat nějaké informace. Jakoby, jakoby, pokud chceš někoho motivovat a dotáhnout do ho k tomu, aby se zlepšil, tak se nauč mluvit. Bez pomocných slovíček, bez nějakých, jakoby, uh, a, a podobně. Jo, prostě nauč se mluvit, zapracuj na celé rétorice. Díky tomuto videu, poslední video, nebo poslední dvě videa, které jsem, jakoby, dál byly spíš takové, dá se říct, vtipné nebo parodie. Kolik lidí se tomu zasmálo? Mohl bych jich vědět? Ne, upřímně. Ano, jasně. Jsem rád, že jsme je neviděli. Bylo to jako reakce na lidi, kteří si myslí, že vynechej to. Nedělej to. Jakoby uh, uh, prosím, jestli fakt chceš někoho motivovat, tak první motivuj sebe k tomu, abys mluvil líp aby zapracoval na svém vyjadrování. Začni číst, rozšíř si slovník a nehrej si na něco, co nejseš. Sleduju třeba s Andrew Tata, jo, a takhle, ale no, poslední dobou mám jakoby, jakoby, řekl bych méně a méně motivace dělat. Ty... Není to jenom jakoby, jak může motivátor mít, mé, mít, méně motivace. Hej, chtělo by to plnovous, chtělo by to plnovous na Markuse, to, to potom půjde samo. Video, protože Jakoby... Třeba dneska jsem ve škole měli v Agniční, jakoby taky rozhovor, Jako ano. jsme se ptali spolužáků navzájem, že jaké jsou tvoje hobby a spolužák hra hry. Hraní her je se skvělý hobby už z jednoho prostého důvodu. Hraní her tříbí velmi dobře tříbí tvoje reflexy. Hraješ střílečky, FPS a podobně, to ti narve reflexy nahoru jako relí jezdci. Jo? Další věc, hraní her jako je Minecraft a podobně, pracuje s tvojí představivostí, s tvou imaginací, zase výborný na rozvíjení myšlení. Hraní logických her, strategií, zase rozvíjí tvý myšlení. Takže pokud nám vysvětli, proč je hraní her špatný. 8 hodin denně. Tak to, to už, okay, ok, to už je docela špatný. Mimochodem, Marku, kdyby se znamáhal číst 8 hodin denně, budeš mluvit úplně jinak. Jo, je to takový člověk, který nosil dlouhé vlasy, má sluchátka kolem krku, já jsem ho neviděl bez sluchátek, já ho vidím furt se sluchátkama. Mm -hmm. Já sebe taky, buď v klidu. <laughs> Chodí pořád v černém oblečení a jediné o čem mluví. Každá barva je skvělá, když je černá. Tak jsou jakoby hry. Celý život je hra. Hej prosím tě, můžeš mluvit tak, aby se s tím dalo pracovat? Protože já... ne, dobře, okej, okay, okay. Já jsem to chtěl zrychlit, ale ne, bude sranda, bude sranda, aspoň se prospíme. On sám ví, že není šťastný v životě. A protože se mu nechce. Zlepšovat. Nechce se změnit. Myslí si, že je to těžké a myslí si, že jediné, co ho bude naplňovat, je jakoby hra. Uh... A i doktori hrají hry, aby byli lepší, přesně kam schválně, kam, víš, ne, to je ta dětská hra, kam to dáš, aby pacient neumřel. Tut špatně, ajajaj. Aj, aj, aj. <laughs> Ale pane doktore, on něco přeřízl. <laughs> Věřím, že lidi, kteří začali chodit do posilovny nebo začali meditovat, otužovat se, tak vidí smysl v tom, že Tohle je to, co chci dělat. Já se chci prostě otužovat, protože mi to dělá šťastný. Hej, já chci taky meditovat, prostě lehnu do postela a dvě hodiny budu mručet. To mi jde. To, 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 bych zvládal. To bych zvládal i díl, jako fakt jako hodně dlouhou meditaci. Jenom mě prosím o až budu mít proležení. Tak chci uh, sebe zdokonalovat v tělu, ať mám silnější tělo, ať jsem silnější, rychlejší, ať, jsem, ať vypadám lépe samozřejmě, protože uh, jsem třeba atraktivnější pro holky, jsem více sebe... Jistý, ty, jo, ne, počkej, dobře, ok, ok, Jsem třeba myslel někoho jiného. Vědomí, lépe mluvím, Promotor, a sundat se triko, anebo sundat se triko a jít na veřejnosti, když bude třeba z. Zle... To taky policajky zavřou, když si sundáš triko a půjdeš na veřejnosti. Hej, to, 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 je hrozný styl vyjadřování. To je strašný, ty jo. a anebo když jsem třeba ve škole. Sundat si tričko ve škole. <laughs> Dobře, OK. Hele, tak Lanc, jestli tenhle ten borec pracuje na sebe zlepšování, tak jako nada, jo. Za tu dobu, co já jsem viděl spoustu jeho videí na YouTube, tak uh, úplně upřímně, uh, Borde se nezlepšil absolutně v ničem. 100% nezlepšil nikoho. Ty komentáře, jaký dostává, jsou velmi špatný. Hele, je to zábavný, je to sranda, prostě, hele, tejpek se chce zlepšovat, ale doslova ani nemá pořádně uklízenou postel a má tady někde naházený hadry. První to chci udělat pořádek, pak si uspořádat myšlenky, jak si uspořádáš myšlenky, zlepšit svoji mluvu, etc., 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 a tak dále, a tak dále. 15 minutes later. Jo, je hezké pomáhat ostatním lidem říkat jim, že tohle je ten směr, hej, koupi, koup si, knížku, jo, prostě, jo, je to hezké, když si někdo koupí knížku a začne... Nekup si knížku, prostě si ji přečti! ...číst a vzdělává se. Je smutné poslouchat lidi, kteří. Zatím je pro mě smutné poslouchat tebe, ale to se možná zlepší. Nadávají někomu, kdo čte knižku, nebo posiluje, nebo medituje, nebo snaží se spát správně, nebo jíst a zdravé jídlo. Jo, je docela zajímavé. Hej, už aj normálně. Odběratele jsou proti Markovi. Už aj announcementy se mu smějou. To je zlí. Lidí mi nadávají. Dokonce i v reálu. Je jeden člověk, který prostě, řekněme, že mi dokonce závidí, jo? Tobě, co by ti mohl závidět? Doslova si to nedokážu představit, co by ti mohl závidět. Jedině, že bys byl jako Vicky ze sníženek a Machru. Pak možná. Ale to už na, to, na to už tady máme Novbyho. Nevím, jestli se dívá, je mi to jedno, a prostě... Mně je to jedno, je mi to jedno, Hej, je mi to ukradený. To řekneme, já chtěl říct větu, než on dělá, se tři, posune. Tři roky hudbu dělá, tři roky hudbu. A závidí ti? Hudba je totální odpad. Nikam to nedotáhlo. A já řekl přes půl rok dělám něco a už na mě reagovali by slavní. Jo, jsem slavný, jo. Mám teď přesat s YouTube, protože nechce být úplně... Jo. <laughs> Doslova. tvůj počet odběratelů, 741 odběratelů a už jsem slavný, bracho. To je svek jak noha by mě poznal každý na ulici. To není můj účel. Můj účel byl pomáhat ostatním lidem, jo? Jo. Yeah. <laughs> Jakoby. Hej, normálně, brácho. Si, že... Ale no, jako jo. je hezký, je hezký, že pochopil jednu věc z řečnické retoriky a to je, udělej si pauzu, aby to ostatní vstřebali. Akorát mám pocit, že on si ty pauzy dělá proto, aby to vstřebal on sám. Jako jinak. <laughs> no budu mít prostě manželku, Nebudeš. budu mít prostě jakoby práci, řekněme, jakoby, řekněme, budu finančně ano. tím slovem, <laughs> že moje manželka nebude muset pracovat. Aha. Až takhle budu vydělávat a my tím budu dělat práci, která mě baví. A pak přijde realita jako peti zadek a dost na Ale v pohodě. Jenže, no, když, když bych ti řekl, že hej, já nechci vlastně úplně být Jakoby. člověk, který chce být manželku, který chce mít děti, jo. Já prostě snažím se být ten charakter, abych s tebou souvisel. Souzněl nebo souvisel, počkej. Já nechci, abys si se mnou souvisel. Já už mám manželku, ale nemáme děti. Ale nechceme takový dítě, jako seštý, to radši nemít žádný, ty. <laughs> Pro mm, promiň, asi, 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 asi mi porozuměl. Takže jo, poslední dobou, no, poslední, hodně no, dlouho, prostě uvažuji nad tím, že bych byl farář, jo? <totipra> <tipra> Hele, jako, jestli nudit před kamerou nebo nudit v kostele, nedělej to. Nedělej to, církev tě vyobcuje, protože prostě odvedeš ovečky, odvedeš ovečky ze stáda, to je, ne, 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 prosím tě, farář ne, farář ne, farář je blbost, zkus být třeba popelář, tam budeš... Tak hej, co? Jako to jsou dětský sny? Chci být kovboj, popelář, indián, chci být kosmonaut, ale teda farář, si jo. OK. Farář vůbire v mém kraji každý rok dva. A víš, kolik jich přibude? Nula. Víš, kolik jich přibylo minulý rok? Nula. A ten minulý rok? Nula. Nula, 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 nula. A každý rok ubije nula. Nebo... Ubyde nebo přibyde? Přiňu. Dva řekl jsem se, pardon. Proč prostě je to furt minus dva? Tak to jich tam musíte mít hodně, jestli každý je rok budou dva a, a furt tam je nějaký farář, to jich tam musí být tak naděláno, ty jo. Hm. Docela rarita, no. Jako by poslouchat člověka na internetu, který říká, chci se farářem. Ale já ti to věřím. Já, pr... <tějí> člověka, který ví, co bude dělat v životě. To je taky rarita. Hodně lidí v mém věku neví, co vůbec dělat, anebo... Takže na jedné straně nám chlapec bude vysvětlovat, jak být úspěšný, jak být právě, jak tady vidím v komentářích, e, s skvělým lovcem žen. Proč chodit na rovnané, proč číst knížky, i když z toho nic nedělá. A protože jak vidíme, jak je zapichlý v křesle, tak je tam doslova zkroucený, jak piroška. A te teď farář. Okay. Jsou v hlavě tak jakoby, trošku přemontovaní, že neví vůbec, co je baví. Neví, jak je jich poslání, dá se říct. Hlej, jako já taky občas nevím, co mě baví, ale vím, co mě rozhodně nebaví a to je tohleto video, to je fakt randál normálně. Pojď, pojď, Abych pojď. Abych to takhle řekl, abys to chápal. Ale když prostě dělám tu disciplínu, když dělám ten režim, když dělám sport... Je obrovská rarita, najít holku, která je... Uh, která dokáže rozchodit ty mezery. Femininí. Která... Neposlouchá, jakoby, Ugandu, která jim říká, dělej to, co tě baví přece. Dísi si užívat život, dokud můžeš. Jo, přesně. Užívej si ho, a i když nemůžeš. A já mám někdy pocit, jako kdybych lidem, kteří jsou závislí na drogách, jako bych jim nemohl pomoct, protože oni si řeknou, mě baví přece sranda, můj život je jenom sranda, mě nic jiné nebaví dělat než srandu. Nebo mě nebaví dělat něco jiné než hry. Nebaví mě Sledovat dělat... TikTok, Aha, no jasně. Instagram, jasně. Snapchat. Pokud mě ještě posloucháš, poslouchej. Já nejsem člověk, který je úplně zdravý. Mám doslova jatarní onemocnění. Což znamená, že Nemůžu chlastat. To je fakt smula, jo. Já nepiju dobrovolně a ty nemůžeš, no. Jo, to je pozitiva. Nechlastám. Ale nemůžu si užívat ani jídlo, jo. To je další pozitiva. Musím jít zdravě. Ale já nemůžu ani cvičit. Já mám doslova zakazené posilovat. Mí obezní doktorka řekla, že nemůžu posilovat. Tak jsem v ten den, když mi to řekla, tak jsem šel posilovat, běhat a šel jsem na kickbox na hodinu a půl. Jo, mm -hmm. to je to takový protest, teda se říct, ne proti doktorce, ale proti mému zdraví. No, vzhledem k tomu, že máš játra v kýblu, nevím, jestli to je úplně dobrý nápad, no, ale... Tak šopaholik Adél má alergie na všechno, má neepileptický záchvaty, tak proč bys nemohl ty mít nějakou specialitu? Jo, je to takové těžko věřitelné, protože mě vidíš jenom jak sedím, jenom jak tady sednu si na židlí a mluvím. Říkal jsem si, že jak bych mohl změnit tu kvalitu těch videí, že bych mohl třeba zbyt venku mezi tím natáčet, aby si aspoň viděl, že jsem fakt venku, že vážně chodím na vyšlapy, že vážně se otužuju v potoku. Dobře, to, kdybys tam nedal to, to v potoku, tak to ještě vyznělo dobře, ale, že se otužuju v potoku, já, já to beru, já... Že by to bylo taková ta inspirace pro tebe, že jo, ten člověk chodí ven, mě bych taky chodit ven, jenže, Ono už nemám ani chuť něco takového dělat, když já vidím lidi, kteří se mi dívají do očí a myslí si, že mám z nich strach, že mám naděje a respekt. Počkej, máš z nich strach, máš nad něma respekt, to dohromady nejde. Máš z nich strach a chováš k ním respekt, to by šlo, ale máš, hej, máš fakt strašný nepořádek ve vyjadřování, chlapče. Já si myslím, že když se jim budou dívat do očí déle než 4 sekundy, tak já se nebudu dívat jim do očí déle než 4 sekundy. Doslova, když se někomu díváš déle než 4 sekundy do očí, to znamená, že ano. medituješ. Cože? Chat. <laughs> Teď medituju, kdybyste to nevěděli, Ok? Jo, to je ta hlavní věc, medituješ a jsou ty náznaky, jo? Máš čistou hlavu, jo? Nemyslíš si o tom člověkovi nic, jenom se mu díváš, prostě jenom vidíš. Jako kdyby si byla rostlina, jenom se díváš. Tak teď ti to věřím, jako kdyby si byla rostlina. Ano, teď ti to věřím. Ale s tím vyšlapem chci v sobotu 3.2. jít na Radhošť, že by nám měl autobus 8.47 od Kozovice střed a byli bychom tak 9.10 na Rožnov pod Pindulí. 9.9, no, takhle jsem si trošku přeřekl. Takže 8.47 Kozovice střed to vyjíždí. Je to autobus 8, 8, 8, 980. -ka. Takže jako chci jít na Radhošť, chci, jakoby, aby si tam šel. Bylo by to něhezké, nebo neboj se, že by se byl sám, nebo že bych tě nějak soudil prostě. Kámo, to by si zkusil jednou mě soudit, vo. <laughs> Ale dobrý, dobrý. Já nevím, je ten kluk přijde, že je takový trošku delulu, jako, ale, ale trošku víc, jo. Půjdem na vyšlap, jo, a pokud jsi introvert, já jsem taky introvert, Všichni chcou slávu, všichni chcou peníze, všichni chcou mít šťastný život. Šťastný život neznamená mít hodně peněz. Neznamená to mít hezkou holku, jo? To neznamená mít šťastný život. Šťastný život znamená... Moudro dne, pojď. Být v klidu. Ne. Mít... Uh, Ma... Být v klidu znamená mít klidný život. Šťastný hm. život je trošku něco jiného. Málo věci, by nezávisí ne. na věcích. Jo neříkám, že prostě miliardáři jsou smutní, jo? ale jsou miliardáři, kteří mají deprese. Neříkám, že miliardáři jsou smutní, ale jsou miliardáři, kteří mají deprese. A tak to nemusíš být miliardář. Rozumíš? Na to, aby zvedl bohatý život, šťastný život, nemusíš být miliardář nebo chudák. To jsou takový dva jako extrémy, takový dva kraje gausové křivky. Eee, prostě stačí vědět, že zaopatříš svoji rodinu, všichni jste v klidu, a ne ty jo, bejt rovnou miliardář, tak je OK, no. Co miliardáři, kteří nemají manželku? A jsou taky miliardáři, kteří mají hezkou manželku a hezké děti. Šťastné děti. Šťastná manželka. Hej, a jsou miliardáři, kteří se i rozvádějí. Pak jsou z nich milionáři zase. <laughs> Ještě něco. Jsou miliardáři, kteří které podvede manželka s nějakým běžným, průměrným popilářem. To je i popilář, jo, jsme tam, Čeče, če, to je hustý. Ale když že jsem mladý člověk, tak mě málo lidí bere vážně. No, se nedivím úplně. Jak bych si měl získat reputaci nebolí respekt na... Tak v prvé řadě se nauč mluvit. V druhé řadě se obleč tak, aby ti lidi věřili tu motivaci. Ne, že si vezmeš. Na tom přepáleném světle by to nejspíš byla, na normálním světle by to nejspíš byla světla fialová mikina. Nebo něco, čet to bude mít barvu. Takže prostě se obleč a sedni si tak, aby vypadlo, že jdeš motivovat. Nesej tam takhle zvylepený, jak knedlíček, ale prostě si tam sedni rovně. A bude to, bude to lepší, ty vole. Marku, máš v tom nepořádek jako hrom, doslova písmené by bordel, bych si troufla říct. To na internetu, že? Na internetu to doslova není možné. Ale je, ale je. Protože stačí jenom, aby nějaký člověk, který má více čísel, řekl jedno špatné slovo a moje reputace je pryč. To není tak úplně pravda. Tvoje reputace bude pryč jen a pouze v tom případě, že si vymýšlíš, že mluvíš nesmysly a že lžeš. Pak je někdo schopný ti rozbořit reputaci, ale v případě, že říkáš pravdu a máš kvalitní názory, ty se dají potom těžko rozbít, tak ti nikdo nerozbije reputaci. Takže vezměme to kolem a kolem. Dobrý přiznání. Tak co bude? Hej, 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 hej. Jo, někdo si dělal se jo, Chodí hej, chodit rovně, jo, to je úplně blbost, prostě. někdo se smění. Ne, někdo... úplně nejlepší je chodit do šráku, jako když máš čtvrku pod kůží, to je pravda. Komu, že chodí rovně, no, že hej, ty jsi to viděl u Marka, jo? A někdo mi řekne, hej, ty jsi to viděl u Hamze? Hej, kamo, Hamza není jediný, kdo natačí se bez dokonalování. Hamza není ani nejslavnější, do to dělá. Hamza nebo první, není nejslavnější není jediný a není ani poslední. To jsou a v Česku lidi jako já, kteří dělají stejný, stejný content, je nás tak je nás co, tě, co, dělají, co dělají, počkej. Uh, jak, jaký content? To je jedno, já jsem mu nerozuměl úplně. Ste. Jo, dokonce jsem našel i holku, která tohle dělá. Wow. I holku. Wow, i holku. Takže mě nejmě nějakého zablazna, jo, protože sice ti řeknu věci, jako... Tajný. Doufám, že se dozvím tajné věci. Jakože Skulls and Bones a ehm, nový světový řád a... Pff. Pojď. Že hej, červené vlasy, jo, to je a lidi prostě to třeba nechápou. Už je přece skákat mezi témata má? Ale nechci ti motat hlavu že ti to povedlo? Já už ani jo, nevím, kde jsem. Mark, Marku, ty fakt jako máš málo motivace, tě chápu, jo. Chceš, chci tě prostě podpořit. Napiš mi do komentářů, dám ti like. Můj mm. like pomůže stejně jako dislike. mi to úplně jedno, jestli dostanu dislike nebo like. Mě jedno, jestli dostanu hate comment nebo prostě pozitivní komentář. To vidím, 48 na 21 dislikeů, ale to ještě ukazuje na navíc špatně, to bude mnohem horší poměr. Takže paní, děkuji všem, kteří. Za mnou přišli a řekli: Marku, to jsi změnil život. Jo. Marku, svatý Marku, i trpělivost, mně Michalovi s tebou dochází. Nauč se mluvit, prosím, zapracuj na tom a udělej něco i s tou mimikou. Toto, to, toto vypadá, že fakt jako nejsi schopen chodit rovně. Jo, protože mi to dalo hezký feedback. Hezky. Spětnou vazbu. Ano, vás taky poprosím o no, zpětnou vazbu. Fotku, protože já jsem si řekl, proč se nám chcou ti lidi fotku, já jsem to nechápal. Já jsem... <sík> jo, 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 jo. Nikdy nechtěl fotku s nějakou, řekněme, celebritou. Ale je to hezké, je to hezké. To se nedá. Je hezké vidět lidi, kteří se bezdokonavují. Je hezké vidět lidi, kteří běhají. Chodí nahoře, ven. čtou knížky v autobuse. Je to hezké. Protože vidím, že nejsem sám. Mm -hmm. Vidím, že nejsem ten jenom jediný člověk na světě, který není na mobilu celý den závislý. Který neskroluje TikTok. Který nenadává druhým. Protože pokud naráváš druhým, nadáváš na sebe. Ukazuješ, že ty máš problémy, ne ten druhý. Toto je fakt normální. no, ale ten tím, Že Marku, ty kritizuješ ostatní, přece ty máš problémy. Ano, já mám veliké problémy. Tak. Jak jsem ti řekl, já mám onemocnění játr, Ale já se ti nesmiju, že hej, ty, ty máš třeba špatný žaludek, jo? nebo ty máš špatné srdce. Já se ti takové věci nesmiju, jo? nebo že já mám stry, jo, já mám na, zadních, na zadech, to znamená, že mám kůži, jo. Nesmiju se ti, že máš třeba svoje uh, vrázky někde, nebo prostě, jo, ja, prostě. Ne, prostě, prostě, prostě já to nedávám. No. Co na to říct, jo? Udělej <hým> si pořádek v konzistenci Marku. Buď chceš být motivátor, chceš být bohatý, aby ani tvoje manželka nemusela pracovat, nebo chceš být kněz. Já to dal nedávám, sorry. Buď uh, chceš být známý a pomáhat lidem, nebo je ti to jedno. Buď uh, si uh, přeješ ženskou, anebo chceš být kněz. Zase to samý, jo. Tam je tolik nesrovnalostí v tom, co ty vykládáš a to jsme stihli 13 minut ze 24 minutového videa. Já si nedovedu představit, že bychom dali dalších 11 minut do konce. Marku nauč se mluvit. Jestli tvrdíš, že čteš, tak začni doopravdy číst. Začni mluvit, začni si urovnávat myšlenky, nauč se komunikovat bez pomocných slovíček, jakoby, jakoby uh, to všechno vynechej, mluv prostě plynule zkrak ty pauzy, protože kolikrát mám pocit, že mě se zasekl internet. Tohle toto je tragédie. Ty bys ve svém věku mohl dělat úplně jiný motivační videa. A dám příklad. Nevím, jestli nejlepší příklad třeba Alex Zach. Ten je motivační. Ty, Marku, jsi doslova dopisman demotivační. Ty tady dokážeš předvíst něco, z čeho mě normálně do očí křížem a to už jsem v životě slyšel lecos. Zapracuj na sobě, hodně na sobě zapracuj, jako hodně, dej si pauzu s natáčením a pracuj na tom. A dělej třeba shorty z progresu, že už jsi schopnej mluvit plynule, že jsi schopný si ten text, o kterým chceš mluvit, připravit, protože velmi málo lidí zvládne mluvit z patra, plynule a bez zaseknutí, s tím, že vyjádří každou myšlenku, která jim proběhne hlavou v rámci toho daného tématu, aby to bylo alespoň trošičku konzistentní. Nauč se to. Z mojej strany všechno. Odebrat, lajkovat, sdílet na YouTube, přijít za náma live na Twitch, checknout mi coffee. Mějte se. Ču, ču, čau, čau, čau.